Zdraví tě, Dr. Dancer. Dneska se naučíme izolace. Ty jsou pro tanečníka důležitý, protože si uvědomíš, vlastně čím hejbeš, jak se pohybovat a víc vlastně mozeček zpracovává ty pohyby. Takže, teď tě nepotřebuju. Tak, tohle se naučíme. Ahoj, zdraví tě, Dr. Dancer. Už jsem myslel, že zapomenu nohy dneska doma. Ty dneska budeme potřebovat, protože si dáme speciální kombo. Spojíme dva kroky, které už jsme se naučili, a to je three step a základní freeze. Tak jdeme na to. Ahoj, zdraví tě, Dr. Dancer, a dneska si dáme krok, který mu se říká Flintstone, ale neboj, není to nic pravěkýho, vypadá si takhle. Tak, dobrý. Neboj se, dinosauři už vyhynuli. My jdeme samozřejmě na hip-hop. Jdeme na to.